Čau lidi, jmenuji se Dominik Šankom, bude mi 16 let. Cvičím cca 2 roky, připravuju se 17. dubna na závody, pokud to vyjde, když nebudu mít přijímačky. No dneska pojedeme ramena a trapézy, tak vám něco ukážu, co jsem koukal na YouTubečku, což není hodně docela, nebo tam není skoro ani vůbec, takže tenhle cvik vám ukážu tohle cviku, co tam není, takže můžete to zařadit. No tak se za chvilku uvidíme, no. Takže teď jsme si protáhli ramena trošku, taková menší rozcvička. Asi pojedeme dneska takovej trošku lehký, trošku těžký trénink. Chci to trošku jakoby protáhnout, docela dost ty svaly. No co by jsem vám řekl o sobě? Začal jsem cvičit kvůli tomu, protože mám nemoc, nebudu paty. Je to odumírání svalových buněk, je to prostě nějaká konkotina. Prostě je to postižení na nohy. Jo, a říkali, že prostě můžu ochronovat takovýhle ty píčoviny. No tak jsem začal cvičit, takže se to zlepšuje, nebo aspoň jakoby zůstává to na mrtvém bodě. No, co by se vám ještě řekl? Je to zatím v pohodě, třeba, řeknu vám třeba s kým cvičím, tak za kamerou je třeba Mates. Cvičím ještě s Oldou, ten cvičí teďka se mnou asi týden. Mates se mnou začal cvičit asi půl roku cvičí, 4 měsíce, tak nějak, no půl roku. Tak nějak, jako jde mu to, takže v pohodě. Jsem rád, protože nenechává mě jakoby, no jak to říct, nenechává mě prostě to skončit, třeba ty velké váhy a takovýhle, takže mě docela hodně motivuje. No, co ještě? Tak teďka pojedeme takovej cvik, je to jakoby na tady ty horní, je to malý cvik. Neviděl jsem, že by to někdo natáčel nebo prostě někdo cvičil, takže prostě jsem si tady ten cvik našel. Je to docela dobrý na to, prostě abyste to protáhli nebo něco. A je to docela super cvik, když ho umíte a není to nějak těžký, no. Bye.
ten cvik, jak jste viděli, tak to byl ten z toho internetu. Jako docela jsem to procvičil. Jako docela to fakt bolí. A podle toho, jestli jdete trošku dobře, jo. Když to máte u každého cviku, když to jdete dobře, tak to soutíte, když to nejdete dobře, tak to je tak hovnu. Samozřejmě. No, skutečně mám řekl, teďka jedu kardio, protože mám nějaký teda měsíc před závodama, tak jenom menší kardio. Takže jenom takový po tréninku, menší kardio, asi tak dáme tak 5 minutek. Třeba ho nějak nepotřebuji, protože jsem vlastně moc, takže mám rychlý spalování. No, teďka mám ještě 1 měsíc objem, teda, takže ještě si doporučuji jaký dobrý jídlo. Potom už to budou jenom takový ty sacharidy, teď to budou takový ty bílkoviny, no. Co jsem vám ještě řekl? Jako dneska docela superový trénink, ještě vám něco řeknu v šatně, samozřejmě, to je tady docela dost lidí, takže se cítím trapně. To první video. No. Tak zatím si dám kardio, dejte si zatím. Takže tady teda Olda, zdravím. Za kamerou je teda Matez, můžu se ukázat. Zdravím, vole, já se radši ukazovat nebudu. No, co je nic nevypadá. No, tak co bychom vám ještě řekli, něco já se vám řeknu o suplementech. Tak jako jo, používám něco, že tak jako je to jasný, ale nejsou na to peníze, takže musím hledat brigady takovýhle, protože znáte to prachy. Všechno něco stojí. No tak jako používám docela nějaký prostředky od Extrafitu, protože Extrafit mám nejradši, je to nejlepší snad značka moje asi, si myslím. No, vidíte náramky, doma mám nějaký trička. Nevím, myslím si, že ten Extrafit je to snad největší nejčistší, co může být, protože nevím, jako používal jsem i jiný prostředky a nepřipadalo mi to, bylo tam něco navíc prostě, jo, bylo to cítit prostě všechno, prostě ten protein, jo, bylo to prostě všechno cítit, ale dal jsem se od Extrafitu a je to prostě lepší, je to lepší ta chuť a všechno takovýhle, jo. Třeba i ten nový Agres je dobrý, že jo, ten takový suprový, jo, a takovýhle. No a v příštím videu budeme cvičit teda nohy, které mám docela slabý, řekl to i Vojta, musím jako už teďka cvičit docela víc než předtím, nedávám tam nějak ani ty váhy jakoby na ty nohy, dávám ty dřepy a hodně ty zakopy a předkopy, je to docela jako super. To uvidíte potom v tom videu, no potom vám asi ukážu i formu, tam dozadu tam vám ukážu nějak formu. Však dobrý, akorát, že ty nohy dám nic moc. A tak to se vylepší, že to nohy jsou nejslabší, nedá se to jakoby, nebo dá se to, ale je to nejpomalejší, jakoby ten sval, že jakoby posilovat, že to víte asi snad každý, kdo posiluje.